Ražáci, jak tam se dívá, všichni přátelé, vás vítám 12. pokračování ze hry Transport Fever 2. Máme tady rozkvět rok 1934, perfektní leta, Praha spojená, Praha vydělává, blíží se nový mezistátní expres Praha Tábor České Budějovice. Pojmenoval jsem si linky, samozřejmě vás tady vítám, děkuji za vaši podporu neskonalou a přízeň na tomto kanále a celkově brekeke, strašná pecka. Dneska budeme dělat zase nějakou tu rekonstrukci, já jsem si pojmenoval teda linky, samozřejmě cargo, jakoby tady ještě se podíváme na tu Prahu, tohle teda to je pícha našich drah, 1 819 000 na tu Prahu, to jezdí narvaný, já jsem to tušil, že to bude samozřejmě cool. Něco málo je tu v červených číslech, to je jakoby jasný, 57 000 třeba linka Tábor Vlašim, to je katastrofa doslova, ale v celkovém součtu je to prostě nádherný, já teď jdu úplně krásně, 10 milionů jsem stihl za ty 3 roky splatit, jakoby ty výdělky jsou famózní, 2 miliony, teď teprve můžu říct, že po těch 12 epizodách se to tak nějak rýsuje, tak nějak jak by mělo, no ale co dneska nás čeká, ukončit? Určitě ne. Prahu necháme dneska bejt, dneska nás čeká totiž asi dobít největší město České republiky a to je Brno. takže ne, mě napadlo, já jsem zase přemýšlel, aby se mohli hrát, ale myslím si, že teď jsem zase v tom období, že si můžu dovolit trošku vyskakovat. Tak si myslím, že by se mohli trošku zainvestovat a rozšířit i hlavu o nádraží, respektive prodloužit linku Brno-Jihlava Budějce. Myslím, že by bylo hodně dobrý, si myslím, že by to bylo, jako že se tam dali se nový mezinárodní rychlík. Protože jinak to všechno šlape, to kargo, to je výzva. Nějaký ty auta jsme přece minule měnili, to máme tu ještě pár starých, takhle nám tady jezdí třeba ta MHD hlava, to Dasi s katastrofen. Nicméně, no to je jakoby, to je provoz tuhle, to budu mrsí. Mrsí? Jedem, ne? Já už jedu, no to už jakoby, no, není to úplně ono, no v roce jakoby 40, jako trošku to tu v té hlavě, visit Amerika, Nevada, hele. Trošku to tady v té Americe jako není úplně ono. Ale, jakoby, hele, tady nějaký park, lavičky levitující, to je pěkné. Komerční budovy, takže asi takhle bych to viděl já, takže jdeme na to, nebo co budeme dělat jiného. Mohl bych to vyměnit, ale ještě si počkáme na nějaký lepší stroje, zatím nepřišly lepší stroje a teď to jde svižně, takže teď už není důvod ztrácet čas, tak já se na to vrhnu, protože jakoby, proč ne? Myslím si, že Brno už by taky chtělo obsadit do roku 19, ale tak prodloužíme prostě koleje. Tohle bude dobrý. A tak teoreticky bychom to takhle mohli asi udělat, že jo? Nic proti ničemu. Když to uděláme takhle, aby to bylo těch 120. Tady bude ten nás, tady bychom mohli už rovnou stavit potom most. Jsme to mohli takhle zvýšit, člověče, to tady bude stát 110 000, což je příšerný, ale... Ale myslím si, že to bude dobrý. Tak mi šlo tuhle cestu, aby to vypadalo trošku přirozeně, ten přejezd. Což se mi tak jako, no bude to teda... Nebude to úplně pro kamiony, asi evidentně, ale... Ale půjde to. To snížil, ale... Já to nechám, 50 tisíc. Já to nechám, ale máme tady krásný příjezd. To je dobrý koridor, tohle, no, do té hlavy. Je pěkná příjezdová cestica. No tady to bude samozřejmě drahé, ale jako říkám, jsem v rozkvětu, takže... Ty bro, milion, no, zase v takovém rozkvětu, jako... jako, jsem úplně cítím, ale... Ale hej, 1 170 000, no... No potom vlastně asi to více jak 90. No já bych asi tu vejšku nechal. Tohle už jde moc nahoru. Takhle je to v rovině. A my pojedeme tamhle, no. Komu bych to asi stáčet trošku dolů. Jenom 160, to už je více méně jedno, ale takhle by to asi bylo hezký. Jo. Bum, karta leží, hra běží. Tady to teda, tohle jako bude masivní železnice, ale je to třeba pokrok a rozvoj musíme, no vydám, už mám jenom 3 miliony, ale máme tady krásný most, který dokonce se dá použít,
Jo, to je tohle je dobrý. Tohle jsme udělali dobře. Tak, teď musíme teda samozřejmě pokračovat a vytrvat. Tak já teda asi budu chtít, aby ta trať byla samozřejmě co nejrychlejší, takže... Nádraží budeme, kde budeme situovat nádraží? Asi taky za řekou, ty prďo. Bude těžké, no zase to nebude asi tak těžký. Počkej, jak já začnu asi nádraží. Tenhle banhov by nebyl špatný, čověče. Tak my si dáme ale zatím klasiku. Osobní stanice, tak v Brně musí být taky 3 240 metrů, to je jako typ kolejí, vysokorychlostní standardní trolej může být taky, ano. Já se zase rozšoupávám, dneska 700 tisíc. No a jak to tady uděláme, aby to bylo... Já potřebuji asi tyhle lidi, že jo, brát. Jako brněnský nádraží by prostě měl být někde tady. To mi nikdo nevymluví. To bude těžké, to bylo úplně nejlepší tady nikam takhle, no tady by to bylo. Tak počkej, tak trošku zrekonstruujeme Brno. To jsem zrekonstruoval pěkně, ty brďo. Brno. To jsem zrekonstruoval pěkně, tak počkej, teď uděláme tohle. Tady by se mi líbilo, kdyby teda jsme to buď spojili takhle nějak, ale to by asi šlo, tak počkej, tak dáme si silnice. Tramvajová kolej, pruh pro autobusy, vlastnictví hráče, ukáže to stejná cesta, je to stejná cesta. Takže nádraží by mohlo být teoreticky. A i cesta. A nádraží by mohlo být úplně jednoduše. Takhle ne přece. Jsme ještě jako trošku natočili, že by bylo... No jasný, to je ončo. To je ončo. To dám teda takhle. Jseš v centru přímo, takže není o čem. Ještě bych trošku... Takhle by se mi to opravdu, jak by to trošku kopíroval tu cestu. Možná i trošku ještě níž. A už je tady. Brněnské nádraží v zatáčce. Dobré, 3 miliony na kontě, stále jakoby celá tady bude stát jako by... S tím jsem trošku nepočítal, že budeme ještě stavět tady to. Jako most ještě jeden, pravda, ale tak hej. 250 tisíc, ale to jde. Ježiš, jo. Tady moc možností. Zrovna, že bych chtěl zabetonovat takhle řeku. To trošku zvednout, ale to tady udělám takový nepřirozený kopec. A jo. Až. No, to už je lepší, no, takhle jsem to v tomhle tom duchu, ano, správně. To je ono, si celou dělal si neprojedu ještě, ale už to vypadá trošku lépe. No tady už bychom jenom tramtrada měli udělat rovinu. Kontrolu tady přejezd, aby jsme tady neměli zbytečné kopce. To je dobré, přejezd. Šup. Voilà, máme novou trať, Jihlava Brno. Ukaž. No tady budu muset dělat samozřejmě zase moje oblíbené semafory. Když
vlastně zakřivení. Když to ještě asi udělal před tím přejezdem jako bílo. A jde to pěkně. Pěkně. Stavba není možná aj. No je to tratě postavena, ani to nebolelo. Teď tam chtěl vysát nějaký vlak. A ještě uklidit to Lipno, to je dnešní součást, tak počkej, kde máme Lipenáka. Lipenka, kde seš, Lipenka zrovna. Aha, my to máme pauzku. No, tak Lipenku otočíme. Dáme poslat do depa. Pustíme to, nebo respektive prodat. Tak, máme 1 600 000. To znamená, když se podíváme na koupy vozidel, koupíme teda, my máme teda jsme říkali, že ty Prusiany teď budeme používat, že jo, nebo ten Baden. Baden nám tady jezdí, ten jede tou 100 nebo 90 respektive. A tohle elektrifikované, to bychom taky mohli požičat, ale zůstaneme toho Badenu. Takže dáme přidat. Že on stojí 2 miliony, já vlastně nemám peněžky, tak si zase půjčím. Jsem to splatil, tak si zase můžu půjčit, hej. Tak 20 víc bych to zase nehrotil. Tak a dáme si. Přidat. No tady asi ten tříosí vagón. Kapacita 17, 14, no tady si jakoby. To je to samý, no, tak tam bychom taky potřebovali do toho Brna těch 70, bychom tam asi jako uvozili, podle mě, no. 6, ty bude, to je strašné. Ale jakoby já si myslím, že tahle linka by měla své opodstatnění, já ji teda vytvořím. Nová linka, která pojede přímo z Budějic. Říkám, nová linka. A. České Budějovice. Jihlava. A ponovu Brno. Tak, takhle zpátky. Šup. A jedem. Dobrá, no tak máme, takže já tam vyšlu ten vlak. Pak musím vrátit ještě linku Lipenskou, tak počkej, takže. Takže ty pojedeš, linka Deutsche Bahn, odchod. Pustíme. Mám ještě 2 miliony, no, tak já musím nějakou, já bych chtěl nějakou lokálku, no ale. Víš, na to Lipno dám nasadit, ale tady žádná lokálka prostě nefunguje. To vypadá zajímavě. Ty 3 miliony. Tam to chce fakt něco nízkoudržbovýho. Čili maximálně tuhle. A i přidám a tady pár těch vagónů jeden. Tam ta kapacita 42 si myslím, že je až moc. Tam bych do víc ani snad nešel, proboha. 4 miliony 620 tisíc. Mám ty letadla, ale ty bude tady, mám ten 3D A4, to už je ten vysokorychlostní a ten rudý šíp. To už jsou dobrý vlaky. Ten velmi špatný tam nakonec dát rudý šíp. OK. A to jsou asi vysokorychlostní železnice, ne? Ukáž rudý šíp. Elektrifikovaný a tady to je parní, ty 145, ale ta cena 7 milionů, kolik stojí tenhle? 2 miliony, no to je elektrifikovaný, ale ta trať. Moment. Ta trať není elektrifikovaná, ale na to Lipno bychom to člověče elektrifikovat mohli. Já si myslím, že ta střela by se tam vyplatila. Kolik by nás vyšla taková rekonstrukce? Rekonstrukce železnice na trolej a kdybych to takhle vylepšil. Ale 9000 to jde. Že bychom elektrifikovali trať na Lipno. Představíme to třeba, ale máme rok. Co si budeme nalhávat, jakoby. My se té modernizace nesmíme totiž vůbec bát. Úplně naopak. A je to musí lítat. A jo, to jde, to si koupím i tu střelu. To jsem blázen, já to nemůžu vylepšit, ale to přece šlo vždycky, nebo tak já jsem teď jsem úplně z toho. Teď elektrifikovat nádraží přece normálně šlo v těch modulech, ne?
standardní koleno to rozšířuju, já chci vylepšovat. Tak teď jsem úplně blázen. Malá vedlejší budova, 40 položený náklad, 30%. Náklady budovy různé. Střecha nástupiště, to je všechno strašně fajn, ale to musím dát ještě samozřejmě, jsem si mohl dát. Nicméně, ta elektrifikace, podchod pro cestující, jak je dobrý, co? A co je tohle? A schody. Pro cestující a náklad na ulici, ty, no tak teď jsem z toho trošku jakoby opařený, no, protože opravdu nevím. Ale já bych přísahal. No. Teď jsem úplně. Ať já tady nejde. Budovy bez parametrů. No když dám. Když dám železnici, nástroje. A už tak už to vidím. Ty byla to byla doba. Tak já chci elektrifikovat hlavně. Jo, Lipno, budějce. Tak, takhle, tak. Tady ještě mi zbývá kousíček, aj. Tak. To byl boj teda tohle. No abych to asi zelektrifikoval tady všecko, ta elektrifikace stejně musí proběhnout. 4 miliony, ale super, takže tady ten motoráček, já myslím, že to je to, co si musím koupit zde. Přidat za 2 miliony a veze kolik teda lidí? 20, no když dám ještě jednoho. Přidat. Tak to bude stát 4 miliony 400. Já to nemůžu koupit, ono to jakoby. To je jedno jednovozová, to se nedá spájat, aha. Mám tak 20 lidí do toho Lipna. Když to bych chtěl se, aby jezdili dva, no to bych chtěl tu linku zase rozšířit, to taky není dobrá taktika. To bych chtěl dva. A to by zase znamenalo rozšířit to nějakou odbočku, aby se mohli vyhýbat, že jo? Ale tak asi, tak počkej, já začnu jedním. Já ho tady chci vidět přece jenom, jak tady drandí na té trase. Dáme to vlak Čebe Lipno. Ukaž. To bude pěkně, ukaž střelu. Švíce, oblíbená ve Švýcarsku, no to vypadá jako vlak, a jestli to sviští 125, tak s tím si myslím, že už tady uděláme trošku i parádu, ty brďo. Měří se do České Budějovice, tam stejně moc lidí nejezdilo, a jestli se tady to vyplatí, teď je otázka, co udělá to Brno. Na to by jako tam, to jsem taky hodně za tohle, to už je pěkný vlak, no. No, ta elektrifikace trati, tady kolem toho Lipna je to hezký, ty. Ta elektrifikace trati už jakoby, už to bylo důležitý. Ale tohle já ještě neopustím. Byť vypadá fakt pěkně, ale zajímá mě, počkej, seznam linek. Mě zajímá jednička, Ari, kde se nachází teď momentálně. Směřuje do Jihlavy. To teď seš budějící, teprve si dorazil? To je zabiják. Ne. On je v Jihlavě, ty brdo, jak to sviští dobře. Směřuje do Brna. Já tady ještě mu udělám pár semaforů. Jednosměrný, ano. Takže tady už bude jednosměrka. Tak a tak. Závory dolů. To tady hlava se chytla pěkně. Tak čále, Brně už nám čeká, ty brďo. 15 lidí, to by šlo. Samozřejmě musíme počkat na Brnu, v první věžáky v Brně. Bombica. Jenom 6 na kontě, no to se musím teda splácet. Tak, kde co dělá švýcarská střela? Kde? Švýcarská střela, to bude taky sičák, jsem chtěl říct fičák. 4.20, jo, nikdo nechce jít střelou. Tak si tam buďte. Váš problém. Tak, tady nám přijíždí vlak.
zí hlavy, který furt se stále nechce úplně plnit, ale jakoby jo. Ale jde to krásně, díl po epizodě progres, ty brokolince se rozšiřuje, máš ještě nezačala ani druhá světová válka, podívej se, já už mám železniční síť, Brno, Jihlava, Tábor, Praha, no tam tu Plzeň bychom se teď měli asi zaměřit, možná potom z Brno protáhnout tady, těžko říct, důležitý je to zefektivnit, to bude následující úkol, Jihlava se mi moc začíná páčit, jakoby, Jihlava fakt pěkné pulzující město, a i v tráse, tyjo. Vypadá to pěkně. Milion na kontě, pecička. Tak, vláček do Brna nám sviští, to je úplně nádhera. Kolik už tady čeká lidí? 20. A asi nevezím nikoho. A tady, když se podíváme zpětně, jak tady budou čekat. Na jedničku ještě nečeká nikdo, pětka je tam furt, to je ten Tábor, ale tam by se právě vyplatily ty střely, no. Protože to je pro 20 lidí, je to rychlý. Tak ty vlaky by možná jakoby... Uvidíme, no teď je důležitý zase trošku jakoby se z té pušky dostat, protože jsem se z toho dostal, koupil jsem zase megalomanský vlaky. Jo, střela jede s těma čtyřma. A ona jede 120, ona jede 93, to jde, na klid. Tady čeká 5 lidí, to je slaboučký. Lipno se nám jakoby rozvíjí docela dobře, to je na 160, to už víc ani v podstatě nejde. Litbro, tady je dřeva všeho, ale průmysl ten je brutální. Tak, ty jedeš zase zpátky do Jihlavy, tak ty... Kam tam do týhle, jako 19 lidí? Praha, tam jestli se něco nezmění, tam by to chtělo opravdu dva vlaky. Kde lítá Praha? Čum, teď přijíždíme do Prahy. 85, prostě zase úplně natřískáno, a kolik tu čeká lidí? 207 lidí v Praze, jakoby, to je masakr, já vůbec nevím. Jak se k ním zachovám? No musíme tu Prahu asi příště řešit, necháme si to na příští epizodu, co ví na to. Že bychom se trošku té Praze povinovali, postavili tady nějakou infrastrukturu pořádnou a udělali z toho pořádné město, jak se sluší a patří. Máme tu depa, máme tu tramvaj, máme tu v podstatě všechno, jsme připraveni. Je to doufám tramvajový depo, ne, normálně klasický, ale to nevadí, to vůbec nevadí. A docela by se dal uvažovat o napojení vlaku na Linz, Praha Linz. Taky by vůbec nebyla špatná idea se taky podívat, máme, nesmíme zapomínat, že máme ještě jižně ten Linz. Železnice už tu je, rozdvojila by se, udělal by se tu hlavní železniční tah do Lince. Taky by nebyla špatná vize. Samozřejmě odbočka na Lipno, že jo. Sice teda, odsaď by se na Lipno jezdilo špatně. Tak kolik asi zpátky ty Lipeňáku? 6. Ale někdo ví kolik? Zkoukneme situaci v Brně. Jo, z Brna už se vyjíždí, paráda. Z Brna už se vyjíždí, čeká tu jeden člověk. A kolik nás vezeš? Brňáků 21, hele. Bude skoro milion mínusů. A v Jihlavě už nám taky někdo začal čekat. Linku ještě úplně ne. Tramvaj by tu taky měla. Bude tady dobrá, hezky panoráma. Tak. Vypadá to skvěle a úžasno báječně. No tady to jakoby furt, to úplně se jim nechce cestovat, no budíš si hlavo. Linka jedna furt tady taky ještě nic. Ale to přijde. Jedeš aspoň... Jede těch 90, takže jakoby tam by problém taky by neměl. A jo, hele, už mám zase milion, ono to jde fakt rychle teď už. Pokud člověk neudělá vyložit nějaký kicks. Linku pak samozřejmě budu muset se přejmenovat, no přemýšlím, no to jsou ty táborský, no, tak ty mini linky, tam by to fakt chtěl nějaký ten osobáček. Já uvidím, jak se ten Švýcar chytne. Jinak samozřejmě linka čeho Praha, ta Jihlava, no. Tramvaj, MHDčko, Jihlava a Budějce. No to Budějská, Jihlavská, a jo. Ema, no tady ty MHDčka taky musím vyhodit, to už je pro ostudu tam. Taky letiště by nebylo špatný, terminál letišní. A to ty Budějce, takový 564 z těch Budějce se stalo dobrý velké město. Jak by to chtěl opravdu udělat, ještě sofistikovat, rozšířit možná nádraží, to je tady je práce. Střela nám dorazila švýcarská. 420, no to Lipno, to byly časy, kdy na Lipno jezdilo lidí. Teď ani náhodou, tyjo. Ale Praha 185, tam je to jakoby, ale do Brna nic. 17, to jde.
Kaš, tady už vlak, jo, ten už jel. Pobral nikoho? Nebo jak to vidět? No, furt těch 21 veze. No, takže takhle dobré. Takže já si to uložím pěkně, v pohodě. S vámi se rozloučím, protože dneska jsme spojili trať Budějce Brno. Plus jsme vylepšili zase vlaky, nebo vlak respektive na Lipno. Elektrifikovali jsme trať, ono se to nezdá. Kousek po kousku, korunka ke korunce, hele, příště už se budeme do roku 45 natočený. Já bych chtěl taky nějaký ty dekorace, na tom třeba si viděl, trošku si s tím pohrát malinko, aby to vypadalo, aby jsme si potom mohli dát nějakou třeba okružní jízdu do té Prahy, aby jsme tam viděli taky nějaké panorámata, nebo tak něco. Uvidíme. Do té doby, samozřejmě, budu rád, když podpoříte, což samozřejmě děláte, ale sluší se to, připomenout, ne? Každopádně děkuju za veškerou podporu na tomto kanále, ať už je to Transport Fever nebo jakákoliv jiná hra, potažmo série. Děkuji vám moc, nebejt vás, tak tyto videa nemohou vzniknout, na to pamatujte. Já se s vám rozloučím, děkuji moc a u další epizody ze hry Transport Fever se budu těšit. Mějte se do té doby krásně, užijte života a ahoj.